Tak já vás vítám, všetci, čo sledujete kanál Příznaky transformace. Dneska sa hlásíme z tejto prekrásnej jurty a dnešným hosťom je Pierre Lachaise, ktorého všetci dobre poznáte. A Pierra som si pozvala, pretože ma zaujíma téma vzťahy, ale vzťahy také tie novodobé. Vlastne prechod toho, od toho starého paradigma v tých vzťahoch k tomu novému. A preto sa ťa na úvod spýtam, aké to vlastne, čo je vlastne teraz aktuálna téma u tých tvojich klientov, ty teraz riešiš, čo teraz, väčšinou je to také kolektívne, že sa opakuje to samé a v tých vzťahoch, či je tam niečo špecifické, čo teraz poslednú dobu akoby vypláva na povrch? No, ja myslím, že asi skutečne nejaký posun tam vnímateľný je, protože pokud by se to dalo hodně zjednodušit, tak ty vztahy postavené na dominance, submisivita, ne, že by přestaly existovat, ale přestaly se jevit jako samozřejmý model. Takže ten, kdo v tomto modelu vztahu pořád zůstává, tak naráží na čím dál větší problémy. Zatímco ten vztah, který by víc odpovídal tomu současnému paradigmatu, který nevědomně už je vlastně aktivovaný, a byl by to, myslím, model postavený na vztahu partnerským, to znamená na nějaký rovnocennosti, tak ten model taky není samozřejmý, taky není ještě v něm mnoho lidí doma, ale už k němu hledají cestu a v těch optimálních případech si někteří lidé jsou schopni uvědomit, že si sebou nesou ten starý, tu starou strukturu, ten starý model, a vlastně se s ním bojují, snaží se, aby je nepřemohl a aby víc objevovali v tom svým partnerovi, teda skutečně toho partnera, jo? To znamená tu rovnocennou bytost. To je jako na úrovni vztahů, tady to je to možný zaznamenat. A ještě víc teda na rovině nevědomí, než vědomí, jo? Ale už i to vědomí je schopný toto nějakým způsobem pobírat. No a mě by zaujímalo většinou, akoby ten prechod, čo ja vnímam u seba a v svojom okolí, je tak, že vlastne jeden z toho vzťahu začne prvý akoby vystrkovať tie rožky a začne vnímať vlastne tie nové paradigmata, alebo jak to má vlastne byť a snaží sa teda venovať sebe a pracuje na svojom osobnom rozvoji. A teraz tam ja vnímam, že tam vzniká akoby taká nejaká medzera, kedy ten druhý vlastne ešte akoby nenaskočil na ten vlak. A vlastne to tých dvoch akoby vzdialujú, pretože ten jeden vlastne maká na sebe, už to není ten prípad, že by akoby do toho druhého mu tam vlastne presahoval do tej jeho strany, že čo má robiť, nejako poučoval, to vôbec nie. Práve, že sa od toho dávajú ruky preč a teda venuje sa sebe. No a moja otázka je, že či je vlastne, ako dlho toto, tento medzičas trvá a či je to vlastne, akoby, či sa to oplatí čakať, či ten druhý, či sa ti to v svojej praxi vlastne ukazuje, že ten druhý si to akoby všimne a naskočí a že sa to postupne akoby urovná. No primárne bych asi řekl, že pokud sa tenhle ten proces deje buď zároveň nebo nejakým spôsobom synchronne, tak vlastne z toho nevznikne problém. A proto o tom vlastně nevíme. Jo? Vlastně my se bavíme o tom, když se ukáže problém. A ten problém, jak ty říkáš, skutečně nejvíc markantní, se objeví ve chvíli, kdy jeden z toho vztahu, řekněme, navýší vibraci a uvidí, že to dává smysl. Opravdu není s žádnou samozřejmostí, že by ten druhý hned taky si řekl, je, to je skvělý, tady navýšila prostě moje žena vibraci, tak to já hned taky začnu cvičit jogu. Naopak se velmi často stává, že řekne, no, ona tam chodí na tu jogu a máte zblblý ty hlavy, začnou tam prostě léčejí zemi a objímají stromy, to si vyprávějí chlapi v hospodě, že jo. Akorát, že tímhletím způsobem nedojde k nějakému zblížení a většímu spojení. A já teda, těch modelů tam vzniká několik. Samozřejmě, že nejzoufalejší, ale to si rovnou vyloučila, je ten, kdy ten jeden z těch partnerů začne teda agitovat. Jo, to si myslím, že tím se rovnou schyluje k naprostý katastrofě. Daleko lepší a vědomější je určitě ten model, kdy ten jeden teda jako
pracuje na sobě, na své polovině hřiště a ponechává na rozhodnutí u toho druhého, zda se taky připojí, anebo teda se někam pohne a bude nějak motivovaný, a nebo se taky může stát, že ten vztah se prostě rozpadne, protože tohle podle mě velmi dobře řekl jednou Ruiz, který se nakonec taky rozvedl. To znamená, že jako mluvil ze své zkušenosti, ale on to řekl takhle. Měli jsme s mojí ženou období, kdy jsme oba tančili. Potom přišlo období, kdy moje žena se posadila a plakala. Byla by bývala velmi ráda, kdybych plakal s ní. A podle toho se i chovala. A já jsem jí řekl, byly doby, kdy jsme oba tančili, teď je doba, kdy tančí jenom jeden, druhý sedí a pláče. Když si k tobě sednu a budu plakat s tebou, budou tady plakat dva. Bude o jednoho plačícího víc. A tak tě navrhuju toto. Já dál se trvám v tanci a až se dost vypláčeš, připoj se k mýmu tanci. Oni se nakonec stejně rozvedli. Zajímavý je, že já jsem zkoumal ještě jako její úhel pohledu, protože ona se o tom taky někde zmiňovala. A ona o tom píše takto. Nastalo období, kdy se vršily konflikty mezi mnou a mým mužem a já jsem si uvědomila, že hlubokým kořenem těchto konfliktů je určitá závislost, kterou na něm mám. A na tom jsme se shodli. Žádala jsem ho, jestli by on na své straně hřiště mohl udělat něco, co by pomohlo překonat tuto závislost. A on řekl, protože je šaman, udělal akt moci a sundal z ní veškerou podporu, kterou do té doby tam vlastně jako, ať už vědomně nebo nevědomně, prostě posílal. Ona řekla, že to bylo mimořádně zajímavé, protože to skutečně pocítila. A když potom letěla letadlem, tak než to letadlo nastartovalo, tak si uvědomila, že je v tomhle vesmíru úplně sama. A že větší úzkost nikdy v životě nezažila. Zároveň tam popisovala, že to vnímala jako velmi pozitivní a velmi plusový, že si na to mohla sahnout a konečně si mohla začít budovat něco teda svýho, co bylo skutečně její, a přesto se rozvedli. A já tvrdím, že ten obraz, který bychom potřebovali si představit, je tento. Jdu po cestě. Je to moje cesta. Je to cesta, po který mě vede můj život. Myslím teďka v ideálním případě. Můžu taky mnohokrát jít po jiných cestách a tak dále. O tom se teď nebavíme. Mluvíme o tom, že bytost jde po svojí vlastní cestě. Následuje hlas svého srdce a je na své trajektorii. Myslím si, že je poměrně logický, že se na té cestě s někým potkám. Může se stát, že se nepotkám s nikým, ale zkušenost říká, že mezi 8 miliardami lidí není moc komplikovaný na té své cestě někoho potkat. Může se stát, že s ním srovnám krok a nějakou dobu po té cestě jdeme společně. To je krásný, ale pak se stane to, co říká Ruiz. Ten jeden se posadí a řekne, volej mě nohy, chvilku bych se posadil. Ten druhý řekne, fajn, já si to tady mezi tím projdu. Pak se vrátí, ten tam ještě sedí, furt mě ty nohy ještě bolejí. Jo, jo, tak já se chvilku s tebou tady posadím. Co kdyby jsme vyrazili? Ty, mě ty nohy bolejí fakt nějak hodně. Nenesl bys mě chvilku? Chvilku to můžu zkusit a potom se může stát, že se ten jeden prostě tam tohodle nechá a jde dál. Nebo se stane, že přijdou na křižovatku. A jeden řekne, ta cesta vede jasně sem. Druhý řekne, ta cesta vede jasně sem. A tak se ty cesty rozejdou. Myslím si, že to je dost přirozený a dost normální. Jako nemám pocit, že je nutný usilovat za každou cenu o zachování vztahu, ve kterém by jeden nebo druhý trpěl. Já když jsem byl v těžké krizi vztahový, tak normálně za mnou přišla bytost ve snu. Fakt jsem to začal řešit, jo, protože moje tehdejší žena v podstatě vyzařovala do prostoru něco. Kdybych to hodně zjednodušil, tak jako vyzařovala nejseš to, co jsem si představovala, měl by si být to, to, to a to. A ta bytost, která za mnou přišla, řekla, víš co, jestli chceš v tom vztahu být šťastný,
tak dělej jenom to, co chceš a nedělej to, co nechceš. Jestli ten vztah to nevydrží, žádná škoda. Jestli ten vztah tohle unese, pak je to vztah, který za to stojí. Takhle nějak si myslím, že to bude. No ale vlastně já vnímám, že jsou různí ľudia a někdo se snaží akoby za každou cenu ten vzťah udržať, či už kvůli deťom, alebo prostě protože je tam nějaká závislost. Ale potom zase je druhý extrém, který tiež vnímám, že zase ty ľudia sa hrozně brzo rozvádzajú. Že a vlastně prichádzajú o tu možnost si něco všimnout na sebe a urobiť nějakou tu prácu. Takže kde je vlastně ta rovnováha? To souhlasím naprosto. A pokud bych mohl v tomhle směru něco doporučit, jestli vůbec nějaký doporučení má nějaký smysl, ale já bych doporučil, když máte ve vztahu krizi, opravdu není moudrý hned opouštět tu loď. Už jenom z jednoho jednoduchého pragmatického důvodu. Když teď odejdu od toho problému, ponesu si ho sebou a zcela jistě na něj narazím v dalším vztahu. Není možný, aby to bylo jinak. To není možný. Pokud ten problém jsem nespracoval, tak si ho musím nést sebou. Prostě, jo. Takže logicky na něj narazím. Možná v jiné podobě, v jiné formě, v jiné vibraci, ale ten problém tam bude, protože není integrovaný. Takže už jenom z tohoto, řekněme, pragmatického důvodu, není dobrý hned odcházet ze vztahu. Druhá věc je, že nemůžu přece nikdy vědět, jaký jsou motivy toho druhého, protože pokud máme krizi, tak většinou nefunguje moc komunikace. Může se mluvit hodně, ale neznamená to, že se mluví o stejném problému, o stejné věci a už vůbec ne stejnou řečí. Takže nevím vlastně, co ten druhý chce nebo nechce, v jaký je on situaci. A třetí důvod je ten, že pokud skutečně, a myslím si, že to je ten lakmus, pokud mě tam ještě něco irituje, tak se mě to týká. To znamená, že bych se tím zabývat měl, v každém případě. A jestliže toto všechno dodržím, to znamená, že budu důsledný a vytrvalý, tak můžu dojít, nevím, jestli ten případ je negativní nebo pozitivní, to ať si každý zhodnotí podle sebe, můžu dojít na konec toho vztahu. A to poznám podle toho, že to, co ještě včera mě nahánělo prostě pupínky a osypky a kopřivku, tak dneska se na to dívám a nic to se mnou nedělá. Vlastně mě to nezajímá, protože jsem dokončil tu lekci. Já občas říkám někomu, kdo je schopný to třeba chápat, že to, co drží ve skutečnosti vztah pohromadě, je dohoda těch duší. A ta duše jedna říká, víš co, naučím tě poctivosti. Ta druhá duše říká, fajn, já tě naučím věrnosti. A tak spolu jsou. Tenhle ten, co učí věrnosti, prostě ošuká každou ženskou, která projde okolo. Ten, který učí poctivosti, toho druhého jenom podvádí, prostě nikdy nedodrží žádnou dohodu. A tak se to učí. A dokud tady ten ženská říká, to je hrozný, on se vyspí s každou. Krána uteče na strom. A říkám, no, chlapi prostě mají určitý genetický problém a pokud nemají aktivovanou animu, tak ji hledají všude a prostě jako tak to dělají takhle. Váš muž je zřejmě tento případ. No dobře, ale blablabla, že jo. To znamená, že to ještě nepochopila. Jo, ten message prostě nedospěl jako... Ale ve chvíli, kdy ta žena ještě den předtím se trápí a teď už se netrápí, protože vlastně už ten message k ní dospěl, už ví, co to je věrnost a začne být věrná sama sobě a řekne, hele, víš co, neodcházej, ale rozdělíme ložnice. Já už jako tuhle hru s tebou hrát nebudu. Jinak si dělej, co chceš. Už to pochopila. Už je v klidu. A to, tomu já říkám, že dojdeš na konec té cesty a pak může začít nějaká nová. Teprve potom. No v ideálním případě ten muž to třeba taky pochopí, naučí se od ní zase, jako, co to je teda dodržovat nějaký dohody nebo a tak dále. A v tom ideálním případě já jsem teda zažil zatím ve své praxi jenom jeden takovejhle, jo, že někdo řekl, já jsem chtěla jinýho muže, ne tohodle. Ten řekl, já jsem vlastně chtěl jinou ženu, ne tady tu. A skutečně se transformovali a říkají, já mám jinýho muže,
A ona říká, já mám jinou ženu. Prostě, nebo se, teď jsem, se, jsem to řekl obráceně. Ale prostě skutečně se tak přesunuli, jako skočili na jiný level, že prostě toho, to přání se jim splnilo a zároveň ještě spolu mohli zůstat. Jo? To bych přál každému. No to právě byla moja další otázka, že keď teda vnímáš vzťahy jako dohodu duší, tak keď ta dohoda skončí, je splněná, tak jako už ten vzťah, teda už ty duše už spolu nechcou být? Asi je dobrý ještě připomenout, že existuje něco jako karmický uzel, který taky patří do vztahu. Dokonce bych řekl, že často bývají ty vztahy daleko fatálnější a mnohem zpočátku jakoby neodvratnější. A často, i když okolí říká, prosím tě, nedělej to, je to úplná blbost, nikam to nevede, tak stejně do toho jdeme, protože jsme máme klapky a karma pracuje. A pokud si představíš, že někdo s někým má vážný karmický uzel, který musí rozvázat, jinak se totiž nemůže dostat ve svém životě dál, tak pak pochopíš i to, proč lidi žijou ve vztazích, které na první pohled jsou zcela nepochopitelní, naprosto iracionální a přesto ty lidi v tom zůstávají. Dokud se nerozváže ten uzel v tom lepším případě, anebo dokud se ještě víc neutáhne v tom horším případě. Existuje nádherný film, pokud by někoho to zajímalo, Café de Flore se jmenuje. Vřele doporučuju, prostě to je studie karmických vztahů a zároveň bytostných vztahů, protože existuje vztah, který v každém vztah má dvě roviny, karmickou a bytostnou. A my potřebujeme, a to je to, o čem mluvíme, jo? Já můžu rozvázat karmické uzly se svojí partnerkou a tím se dostávám k tomu bytostnému a pak samozřejmě nemám vůbec žádný důvod ten vztah opouštět nebo jakýmkoliv způsobem ho znehodnocovat, proč bych plival do vody, kterou piju, prostě, když mi chutná. Takže, nebo převažuje ta karma a pak se prostě musí rozvazovat nebo nějakým způsobem, jako se manifestuje ta karma. Proto si myslím, že to takhle je. Takže vnímáš to tak, že keď teda je tam nějaká dohoda, ako si vrala tam naučím ťa vernosti a podobně, a keď už se to prejdu, už se to obidvaja naučia, tak je tam, akoby vnímáš to, že se to děje často, že ty dvaja spolu vlastně nakonec zostanú a je to zdravé, protože já většinou vnímám právě ten druhý případ, že se to rozpadá, takže jsem chcela poukázat na to, že keď už teda už tam není ta potřeba zůstat spolu, lebo už jsem si splnila tu úlohu na té karmické úrovni, už jsem se tu naučila toto, takže vlastně zostaneme ještě s tím mužem, alebo... Myslím, že máš pravdu, teda moje zkušenost to taky potvrzuje, v mnoha případech, v drtivé většině případů se ten vztah rozpadá, protože já radši používám místo slova karmický vztah pracovní, protože setrvávání v těchto těch vztazích skutečně připomíná pobyt v pracovním lágru a Arbeit macht frei. V tomhle případě myslím, že opravdu platí, jo? Protože si musím odpracovat jako tady tyhle ty galeje. A když je, jak jsem řekl, když je skutečně odpracuju a můžu říct, že poctivě můžu říct, já jsem udělal všechno pro udržení toho vztahu, přesně, protože třeba máme děti nebo máme nějaký jiný druhý závazků. Mám už rád prostě třeba tvoje rodiče, jo, prostě a tak dále, už jako jsme spolu 10 let, že, tak jsme určitě něco zažili a nějaký vztahy a vazby tam jsou. Ale když můžu za sebe říct, já jsem si to odpracoval a už mě to nezajímá, tak obvykle skutečně jdu jinam. Už jenom proto, že s tímhle tím člověkem jsem prožil tolik hrůzy, a on se mnou jistě taky, že nemáme, nevím, co by se muselo stát, aby tohle ještě, aby ty dostředné energie vůbec jako přežily a mohly dál nějak fungovat. No já to ale vnímám, že právě když je to založené na té úplně čisté lásce a že popri těch všetkých hrůzách, co se prostě zažívají, a to tam, že mně přijde, že je to možné, že tam stále ostane ten plameň a že obidvaja sa teda transformujú, niečím si prejdú, pochopí lekciu, aha, a teraz môžu akoby to bol nový vzťah, ale s tým partnerom a pokračovať ďalej a už tam nemusí asi tieto riešiť, ale začnú konečne spolu tvoriť niečo, čo vlastne síce osobne možno akoby nemám v kruhu, ale vnímam to práve v tých akoby duchovných kruhoch, kde ľudia už spolu tvoria, väčšinou v tých pároch idú a proste niečo, ako napríklad som bola teraz na prednáške Thea Benodis, kde vidím, že proste jeden má nejaký dar a ten druhý má dar a keď to spolu spoja, tak vytvárajú také krásne veci. A vlastne
chcela jsem jakoby lidem vlastně povedat cestu tvoju prácu, že takéto případy vidíš, aby tu byl ten optimismus, aby tu lidé mají tu motivaci, že vlastně to nemusí úplně vždy se rozpadnout, i když je to časté. No, ano, máš pravdu, ale já si myslím, že tady zase hrajou roli určitý, řekněme, procesy, které se nedají žádným způsobem vlastně odmyslet. Za A individuace. To znamená, že člověk, který není dostatečně individualizovaný, mohli bychom říct, že je to kolektivní člověk. V jeho případě bychom klidně mohli říct, že z těch 8 miliard, představme si, že z 8 miliard jsou 4 miliardy prostě, muži, ženy, takže pro toho muže svým způsobem by tu byly 4 miliardy prostě žen. Protože je dostatečně průměrný, dostatečně kolektivní, dostatečně nevědomý a je v podstatě jedno, s kým tenhle problém bude prožívat. Stejně tak, jak to může být jedno na straně té druhé paní, která je taky, tak jako řekněme, jakoby nevědomá, že skutečně skoro by se to dalo losovat. Jo. Taky, že mě vždycky baví, ty, jak si vybírají ty partnery, že jo. Můžou losovat z klobouku nějaký ty duchovní mistři. A ku podivu docela jako jsou na tom docela dobře tyhle vztahy, protože právě, jakoby, když seš někým, protože ti to řekl tvůj duchovní mistr, tak musíš být natolik, z mýho pohledu, neindividualizovaná bytost, že ti pomůže to, že mistr ti řekl, spolu budete žít prostě, jo? Takže ty plníš vlastně úkol. Jo? Ale když postupuje individuace, tak se víc a víc dostává ten člověk ke svojí přirozenosti, ke svojí ryzosti. A tím se vlastně stává tím originálem, kterým ve své podstatě samozřejmě je. A čím je víc spojený s tou svojí jedinečností, tím menší počet, aspoň tak to vidím já, tím menší počet lidí, partnerů, vůbec přichází v úvahu. Mm-hmm. Jo, protože vlastně ty můžeš být jako přátelská bytost ke všem bytostem na téhle planetě, ale aby tam bylo tohle, to, co tam jakoby je vlastně dáno, to je velmi vzácný. Nakonec já třeba to mám tak, že z mýho pohledu, pokud mám přítele, skutečného přítele, tak je jeden. A když mám ženu, skutečnou ženu, tak je jedna prostě. Nedovedu si představit, že by to bylo nějak jinak. Takhle to vnímám já. Mm-hmm. A vlastně i v případě toho mýho přítele, už si po 40 letech, co se spolu přátelíme, nedovedu představit, jako, že by jeho místo zaujal někdo jiný, tak stejný je to v případě té ženy. Ale to je teda ta jedna úroveň, o které mluvím, úroveň individuace. A druhá úroveň, kterou je nutný zmínit, už jsem ji tady zmínil, je nějaká danost. Já můžu obdivovat a svým způsobem milovat mnoho žen a mít k ním velký respekt a velkou úctu. Ale když to řeknu velmi hloupě, většina z nich se mnou nemá tu rezonanci prostě. Jo. A tak já jsem schopen skutečně věřit té metafyzické, tomu se jako říká, a je to velmi metafyzický, že se, když se rodím, tak se mnou rodí ta moje žena, stejně jako já se rodím s ní, a pak teda se někde říká, že kdyby tohle hodně jako nevyšlo, takže je tady ještě jedna alternativa. Jo. Ale proč by jich mělo být víc? Proč by mělo být víc Dalajlámů? Stačí jeden, jenom je potřeba ho najít. Jo, takhle to vidím já. Jo. Proto si myslím, že tím, jak postupujeme těmi vztahy, tak jako kdybychom ze sebe odírali takovýto sádílko té nevědomosti a dostáváme se na ten briliant té božské jiskry v sobě. A ty se poznají okamžitě. Vlastně v první vteřině, když se potkají. No a ja to ešte vnímam tak, že vlastne keď ten vzťah sa chýli k tomu, že už asi sa to bude vlastne rozpadať, že ten jeden, akoby už, ako si nazval ty, že už mu to nič nerobí, ten problém, ktorý ho predtým štval, tak je dobré ešte vlastne ten vzťah aj tak nejako doviesť do nejakej formy, kedy vlastne sú obidvaja, vlastne ho uzdraviť. Aj keď spolu nebudú žiť, tí dvaja, tak ako, aby sa to potom už nenieslo proste ďalej. No ale často to není možné, pretože teda z finančných dôvodov nemôžu sa odsťahovať a tak ďalej. Takže proste spolu nejakú dobu ešte musia žiť. Tak mňa by zaujímalo, či máš nejaké rady ako na to proste.
nějaké tipy, jako prežiť to období mezi, alebo prostě nějaké strachy, které právě brání a tým lidem k tomu, aby prostě se teda už rozhodli hledat ten svůj diamant. Brilliant. Hele, já se teďka budu obracet na takovou jako hodně racionální složku našich teda diváků a posluchačů. Jo. Komu to nebude sedět, tak se mu dopředu omlouvám. V každém vztahu, ale i v celkově v životě, existují vlastně dvě instituce, které se nedají žádným způsobem obejít. První je dohoda. Dohoda je, z mýho funkční dohoda, je něco velmi vzácného. A myslím, že bychom to měli pěstovat a skutečně tomu věnovat velikou energii. Když tady sedějí dva manželé, začnou se spolu hádat a vzniká mezi nimi vlastně velmi negativní pole, tak přece jenom já jako terapeut hledám třeba určitý typ dohody. I kdyby ta dohoda měla spočívat jenom v tom, že nejsme schopní se dohodnout. Aspoň na tom se ty lidi můžou shodnout. Prostě. Řeknu, shodujete se teda na tom, že nejste schopní se dohodnout? Jo, jo, jo. Takže máme dohodu. Jo? Jako, mně se zdá, že tohle je velmi důležitý. Mm-hmm. Aby něco bylo společného, i když to je takhle, řekněme, jako na hlavu postavený. Mm-hmm. Ale můžou být i dohody, které jsou jako funkčnější, zajímavější. Mnoho dohod je parazitních, prostě proto vlastně někdy, když ten vztah skončí, tak a teď se dostávám k tomu druhému, jo, že dohoda buď nefunguje, nebo už mi nevyhovuje, chci dohodu změnit, druhý řekne ne, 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 dohoda se měnit nebude, tam ta dohoda se mi líbila víc, prostě, jo. Já, že výborný případ. Chlap řekne, ženská mají dvě děti, ženská řekne, budeme mít třetí, chlap řekne, ne, já nechci třetí dítě. Ona řekne, moment, říkal si, že budeme mít tolik dětí, kolik budu já chtít. On řekne, ano, ale to bylo před 10 lety. Teď už tě znám lépe a sebe také a další dítě nechci. To je úsilí o změnu dohody. Jo? A teď jakoby to vyžadovalo, aby ta žena řekla, no, tak si o tom pojďme promluvit. A on jí třeba řekne, a nebo v horším případě řekne, bude to tak, jak jsem ti řekla já. A on třeba v tomto případě může vzít rozum do hrsti, což se někdy velmi hodí, a může si říct, jak se vlastně dělají děti. Jako? A to musí být dva. Vždycky na to musí být dva. Jako. Sama si ho v apatice nekoupíš. Že jo, prostě. Takže ty se mnou nechceš dohodnout. Já se s tebou chci dohodnout, usiluju o změnu dohody. Ty usiluješ o to vnutit mi svůj diktát. Co teda budeme dělat? A máme tu druhou věc a to je rozhodnutí. Zatímco dohoda, ať už je jakákoliv, směřuje jako do nitra toho vztahu a je vlastně konstitutivní, ona vlastně jako staví ten vztah, tak rozhodnutí téměř ve všech případech, který znám, vede ven z toho vztahu. Skoro ve všech případech. Jo. I když, řeknu příklad, chlap po 3-4 letech zjišťuje, že jeho snaha komunikovat jeho partnerku ochromuje. A tak se rozhodne. Nebudu jí obtěžovat snahou o komunikaci, ona je v těchto věcech jako zabržděná, ať teda nekomunikujem. On mi pak říkal, dalších 6 let takhle žili. Říkal, vlastně jsem se naučil být sám, bylo to velmi dobrý. Jako, no, pomohlo mu to, aby byl sám. A řekl si, já ji nebudu obtěžovat touhou komunikovat a počkám, až sama přijde s tou chutí. Co se stalo za těch 6 let, když ona přišla s chutí komunikovat, jeho už to nezajímalo. Protože když se rozhoduju, tak se třeba rozhoduju jako, a myslím si, že to bude jako ve prospěch toho vztahu, nebo myslím si, že to moje rozhodnutí je vlastně harmonický nebo harmonizující. Nemám jako rozhodnutí ve smyslu, já nevím, prostě toho druhého vyhodit z baráku. Ale můžu zjistit, že když jsem se rozhodoval, situace byla jiná, než jaká je za nějakou dobu, ale to rozhodnutí je rozhodnutí. Jo? To už se většinou s tím těžko něco dělá. Rozhodnutí je rozhodnutí. A když bych to hodně zjednodušil, dohoda záleží minimálně na dvou lidech, rozhodnutí je moje věc. Jo? Proto si myslím, že kdo si toto uvědomuje, tak může i ve vztahu, který třeba není moc jako dobrý, nebo v konstelaci, která není moc dobrá, v podstatě se rozhodnout tak, aby to buď přežil,
nebo aby nedestruoval svoji duši, nebo aby žádným způsobem jiným... Rozhodnutí může být třeba v tom, na tento druh vibrace jsem ochoten ještě jít, ale níž ne. To je taky rozhodnutí. Jo, když spolu musíme žít teda v jednom bytě, ten druhý tam chodí, mlátí věcma, křičí, prostě a nadává, a já nevím, jako jaký různý může mít metody, aby vytřískal ještě něco z toho druhého. A on, ten druhý se může rozhodnout, hele, pro mě je to takhle. Jo. Půjdu s tebou na 250, ale 249 už ne. Prostě, jo. To si řeš sám. A shledanou. No, je to rozhodnutí, jo, aby to bylo pochopitelné. Tyto dvě instituce se nedají žádným způsobem obejít. Dohoda, rozhodnutí. A doporučuji teda terapeuticky, nejprve vždy usilujeme o dohody a teprve v momentě, kdy toto úsilí selhává, tak se rozhodněme. Takže a v svojej terapeutické praxi máš teda ty případy toho, že se teda zmenila dohoda, ľudia ostali spolu a že se to celé transformovalo a nový vzťah začali spolu jinak žít, prostě tvořit. Ono víš co, jako asi bychom teda zase klidně mluvme obecně, v případě, že zůstane zachovaná úcta a respekt mezi těma bytostma, v případě, že rozhodnutí jsou inteligentní a nějak vědomí, tak i když se ten vztah rozpadne, tak se dostanou ty lidi na tu rovinu, která mezi nimi je reálná. Že už neusilují o to spolužít jako muž a žena, ale zjistí, že si třeba velmi dobře rozumějí jako rodiče svých dětí. V úsilí o jejich štěstí, jestli se takhle dá říct. A najednou najdou společné věci a jsou třeba vlastně i přátelský k sobě, protože se dostali k tomu, jak to opravdu je. Usilovali o něco chimerického, možná rozvázali nějaký karmický uzly, takže mezi nimi už je vlastně průchodná energie a najednou mají výborný vztah, prostě, protože jsou oba jako lidský bytosti a mají se mnohem raději, než když spolu zkoušeli žít jako manželé. Jo, to, a já to osobně považuji za úspěch. Jo, než to, že jeden neodchází od druhého, protože ten druhý by skočil z okna. To se mi nezdá úplně to jako nejlepší jako řešení. No a já bych se možná ještě chcela, aby si povedal z toho tvojho pozorovatela, alebo vlastně z té chlapské stránky, ako to mají ty chlapy, keď teda začnou se zaujímat o seba a rást, vzájme většinou teda vnímám, že je tam aj zámer zlepšenia toho vzťahu, ale venujú sa sami sebe a proste niekedy to nemávajú úplne tak ako ženy, alebo ako si ženy myslia, že by to tí muži mali mať, že by mali proste chodiť na tie semináre a terapeutické sedenia a podobne. A ja to vnímam tak, že tí chlapi to majú nejak úplne inak. A zrovna som v takom období života, kedy to pozorujem a vlastne akoby zisťujem, jak to majú, že to vôbec nemusí byť tak, ako som si myslela a že proste oni si prejdú nejakou terapeutickou prostě vecou úplně někde v hore, alebo prostě vůbec nemusí ani někde jít za něco sdělat. Víš co, když bych to řekl hodně jednoduše, tak vlastně muž, pokud už je nějak vědomý, tak musel vykonat tak obtížnou odiseu, aby se dostal ke svýmu poslání, že je to pro něj alfa a omega. Pro ženu bude vždycky alfa a omega vztah a vztahy v rodině. Pro muže bude alfou a omegou jeho poslání. Pokud už se k němu protrpěl. Pokud ne, tak je to jako mimo tuhle debatu. Ale když už se k němu protrpěl, tak to bude jeho alfa a omega. A pokud to není v rozporu s jeho manželstvím a vztahem, tak je jistě rád. Ale pokud by měl volit mezi svým posláním a mezi svojí rodinou, tak v případech, který znám já a přiřazuju se k ním, ne s velkým nadšením, volí to poslání. Protože muž, který už našel svoje poslání, pokud by ho měl opustit, tak vlastně opouští celou svoji jako identitu vlastně. A to nemůže udělat, pokud je v tom vědomí. To prostě nemůže udělat. No a to je něco, co jako v tom si muži a ženy jako se můžou jenom jako respektovat. Ale asi to nemůžou úplně chápat. Protože si myslím, že žena, když jí muž postaví, řeknu teďka blbej příklad, jo,
Mě to říkala jedna taková paní, a se mi to líbilo. Říkala, já jsem jako měla práci, ta práce se mi líbila. Můj muž proti tomu nic neměl, protože jsem domů nosila i peníze. No trvalo mu asi 5-6 let, než si všiml, že v mojí práci jsou taky muži. A začalo peklo. A tak jsem tu práci prostě obětovala. Pro klid mýho muže. Já jsem jí říkal, uklidnil se, přestal být žárlivý. No to ne. Říkám, vidíte to. To jste se mě mohla zeptat. Jo? Ale o to nejde. Jde o to, že ona vlastně primárně postavila na první místo tu rodinu, zájem dětí a tak dále a raději obětovala něco, co, kde už byla taky naplňovaná a líbilo se jí to moc a ta práce se jí naplňovala, ale prostě rodina byla na prvním místě pro ní. Jo. Myslím si, že kdyby v takovéhle situaci byl muž, a teď nemluvím o zaměstnání, skutečně mluvím o poslání, tak by ta žena se mohla stavět na hlavu prostě. No a nie je to tak, že vlastně k tomu poslaniu muža vlastně ho motivuje zrovna ta žena a ten vzťah, že bez teda nie je to niečo, čo si myslím, ale akoby viackrát som to akoby počula, že je to akoby, není to na tej vedomej úrovni, že to není zámer tej ženy ani, ale väčšinou, že bez tej ženy by sa k tomu vlastne nedostala, aj bez toho katastrofálneho vzťahu. Je to tak, jak říkáš, ale neměli bychom zapomínat na to, že mluvíme teďka o neúplně běžným případu muže, který je skutečně vědomý. Myslím si, že to bude jeden z milionů. Jo? Nemluvíme teď o běžných, jako běžných případech. A muž, který je plně vědomý a našel svoje poslání, tak ho našel mimo jiný skrze svoji animu. A ta jako obvykle v podstatě volí mezi tím, kam ho vede anima a kam by ho tlačila ta žena. Takže žena jistě udělá mnohem lépe, když se nějak domluví s jeho animou, aby vlastně, aby ta synergie fungovala. Jo? Když si tady vlastně mluvila o té synergii, tak si mluvila o případech, kdy toto funguje. A funguje to jenom v tom případě, kdy muž skrze vlastní bohyni, kterou má v sobě, ctí bohyni, kterou má ve své ženě, a ta žena skrze rozvinutýho anima svýho vlastního ctí toho ducha v tom muži. Mm-hmm. A pak funguje ta synergie a funguje skvěle. A jakoby tady vlastně se bavíme trochu abstraktně. Jo, ano. Vím, že ty případy jsou konkrétní, jo, ale měli bychom si uvědomovat, že ty lidi, kteří spolu žijou a žijou spolu vědomě, že nebudou asi řešit tyto otázky. A ta žena si taky uvědomí, že nemůže po svém muži chtít, aby obětoval svoje poslání jejím, řekněme, potřebám, který si bude muset naplňovat nějak jinak. Rozumím. Takže ako vypadá taky ten novodobý vzťah, keď už se ten brilliant stretne s tým brilliantom, prostě ako to vypadá doma? Už teda nejsou žádné hádky, už se nič neděje? To bych se divil, ale myslím si, že ty hádky, když zase se budu bavit konkrétně, tak konflikt je velmi dobrá věc a svým způsobem slouží, bych to řekl, když jdu do konfliktu s někým, tak pro mě to znamená, že dávám tomu člověku důvěru. Já nepůjdu do konfliktu s někým, o kom už vím, že je to pitomec. Proč bych se s ním dohadoval? K tomu nemám žádný důvod. Klidně mu řeknu, jak to je to v tom vtipu, že jo. Chlap školí nějakou firmu a říká jim, helejte se, když zjistíte, že máte proti sobě trotla, neklaďte mu odpor, to je zbytečný. Jo? Pak začne diskuze a někdo říká, pane, jak jste to říkal s tím, že když tam vidím, že to je blázen, že mu nemám klást odpor, to je pěkná blbost. A on řekne, máte pravdu. Proč s ním jít do konfliktu, když vidím, že to nemá žádný smysl? Ale ve vztahu, kde je nějaká blízkost a nějaká důvěra, klidně půjdu do konfliktu, protože mám důvěru v to, že tento člověk chápe, bude o tom uvažovat, stejně jako o tom uvažuju já. A vlastně z toho konfliktu vyjdeme oba transformovaný. A dokonce to poznáš podle toho, že ten konflikt se nemusí opakovat. V tom byl jeho smysl. Pokud se konflikty opakujou ze stejných důvodů,
tak to nejsou konflikty, tak jsou to vlastně abreakce. Mm-hmm. Jo? Tak ty lidi si jenom jako vylejvají svoji žluč a hledají tu záminku. Ale konflikt je srážka dvou nevědomých útvarů, který potřebují být uvědoměný. A proto vlastně tam vznikne ta jiskra a ta jiskra osvítí ten prostor. Jo? A pokud si řeknu, já si řeknu, aha, to mě fakt nenapadlo. A je to pro mě veliký, veliký jaksi jako obohacení. Já si jenom myslím, že jakoby je velká škoda obecně, když konflikt zároveň působí snížení vibrace. A v tom, nevím, jestli to platí obecně, ale moje zkušenost říká, že žena má větší tendenci stáhnout toho muže do těch citových zahuštění vlastně, aby jako dala najevo vlastně jako nějakou svoji nelibost, protože to většinou neumí vyjádřit tak jako racionálně, aby ten muž to pochopil, většinou si v tom potom připadá trošku jako za ním jako zaostávající, ale tohle je zase naopak argument, který ten muž jako velice rychle jako pochopí a velice dobře se ho to dotkne, že? Protože to je tak markantní, že si to by musel být úplně jako tupej, aby tohle mu jako uniklo. Ale osobně bych řekl, zase to berte třeba jako doporučení, když žena používá vůči muži svoji nejsilnější zbraň, je to napováženou, podobně, jako když ten muž by proti té ženě taky používal tu nejsilnější zbraň. Jo. Takže kdybych to řekl blbě, ten muž řekne, je tam dusno, ve kterém se nedá dýchat, a žena řekne, nechci se s ním o něčem bavit, protože vždycky si připadám jako blbá. Takže pokud bychom byli tak vědomí, že ten muž raději vyslechne ženu, pokouší se porozumět tomu, co ona vlastně sděluje, skutečně otevřeněji naslouchá, tak ona nemusí vytvářet to dusno, protože si připadá, takhle, jak bych to řekl, nepřipadá si ignorovaná. Jo? Připadá si jako, že tam je přítomná, muž fakt naslouchá a hledá k ní tu cestu. Jo? A pak si myslím, že by se ten muž mohl taky jako vzdát toho, té ženě doporučovat jako řešení. Protože na to bude velice rychle alergická. Protože, jak říkám, za A to moc nerozumí, a za B to uráží. Takže, když bych to řekl jednoduše, pokud jsou tak vědomí, že nepoužívají svoje nejsilnější zbraně proti svému partnerovi, ale vzřeknou se vlastně toho boje a raději hledají tu funkční dohodu, tak ta synergie bude zase jenom posilovaná. Říkám, nevyhneme se ani nedorozumění, ani konfliktu, ale jde o tu formu, kterou ten konflikt nebo to nedorozumění vlastně překonáváme. A proč by nemohla být přátelská? No já právě jsem toho názoru, že o vzťahu by se malo podle mě učit už v škole, protože si myslím, že je to jedna akoby taký základný problém, aspoň vnímám to z té ženské stránky, že jsme sledovali, že to je pohádky a všetky filmy končily tím šťastným manželstvom a ďalej už nič. Takže je tam ta představa toho, že vlastně tam ty konflikty nie sú, alebo teda my určitě ich nebudeme mať, to sa všetci ostatní hádajú a u nás to tak nebude, že prostě té vízie tam a potom ich to tak strašně prekvapí. Takže myslím, že keby sa niečo také zahrnulo, kde si do školstva, že by len ľuďom, že by sa tým deťom alebo mládeži prostě naznačilo, že vlastně tam ten konflikt bude a treba jim dát nějaké ty nástroje, právě jako hovoríš ty, treba ten muž vypočuť a tak ďalej, aby prostě ty konflikty tam aj tak budou, ale možná, že by se cesto nějak ľahšie preplávalo. Ale to by potom tady museli instituce být pro naše dobro. No. Tak to už začínají ty novodobé školy, už to robia jinak, akoby není to ještě úplně v těch štátných školách, že? Ale já právě mám takto děti v lesné školke, kde už teraz pokračují do lesné školy a tak, takže já bych prostě toto navrhovala, aby se to, myslím, že by to pomohlo. Já bych to navrhoval, no, ale museli bychom nejdřív vyměnit celý učitelský sbor, nevím, kde bychom brali jako ty dobrovolníky, protože já jsem si to uvědomil, když byl převrat. Nám tenkrát ještě nebylo 30, ale s tím mým nejbližším souputníkem, jo, s tím mým přítelem, tak jsme prostě se o tom bavili. A jasně jsme si řekli, my už se té změny nejsme schopní účastnit, protože ty programy, které máme v hlavách, a já nevím, kde všude, jsou tak hluboko do nás prostě nastrkaný,
že snad aspoň nebudeme překážet tomu vývoji, jo, v tom nejlepším případě, ale podobně je to vlastně se všema starýma programama, jo, který prostě jsou v těch institucích a myslím si, že se manifestují víc a víc, je to naprosto zřetelné. Mm. Takže jako, ano, je to jistě hezký, ale možná, že tam, kde se budeme znovu bavit o vztazích, jako o něčem vážným a skutečným a podstatným, takže to nebude na platformě nějakých škol, ale na platformě nějakých společenství. Mm-hmm. Tak super, já ti děkujem za dnešní rozhovor. Myslím, že taká krásná bodka. Já teda vidím tu změnu v tom školství, myslím, že to přijde. A ze spoda, tak... ono se to vynutí, jako každá změna. Nepřijde ze zhora. Jo, vždycky přijdou změny ze zdola, protože přicházejí z nevědomí. A já tvrdím, že v momentě, kdy ta změna už, že nejdřív se s tím bojuje, nejdřív se to potlačuje, pak se to likviduje, pak se to diagnostikuje, pak se nějakým způsobem to jako přejmenovává. Mm-hmm. A když už je to tak evidentní, že se s tím nedá nic dělat, tak přijde ten úřad a řekne, rozhodujeme, že je to takhle. Protože už to tak je. Takhle jo, myslím, to že to ve skutečnosti funguje. Asi ano. A dáváme takhle na to razítko prostě. Aby bylo teda jasný, že jako jsme to rozhodli my, ve skutečnosti už se nedalo s tím nic dělat. Že? Takhle myslím, že to je. A proto ty děti, které přicházejí, to mění sami. Že? Teď taky ze začátku měli školení ty učitelé, jak tyhle děti prostě zmanipulovat, že jo? Jak je dostat do těch lavic a do těch škatulí a prostě ukázalo se, že to jasně není možný. Nakonec... Takže myslíš, že prostě ty nové děti už budou mít novodobé vztahy a už to prostě bude až potom bude razítko, že mali bychom změnit. Ví, hele, vztah je vždycky alchymie a jako každý se sem rodí, aby se něco naučil. Jo? Nemyslím si, že každý, kdo se sem narodí, rovnou už je schopný nějakých harmonických vztahů. Jo? Spíš je schopný nějaký opravdovosti a zjistí, že ta opravdovost může být v tom vztahu velký problém. Ne, nemyslím si, že by existoval nějaký návod na to, jak žít šťastně ve vztahu. Jo. Asi to musíme pořád hledat a nějakým způsobem o to bojovat a usilovat. Jo. Říkám jen, že si myslím, že jako úřady a instituce nám v tom rozhodně pomáhat nebudou. Jo. Od nich bych čekal spíš ten odpor a nějaký druh prostě šovinismu. Dobré, no tak já ti děkuji moc za rozhovor a možno budem se těšit někdy na další. Taky, taky. Tak jo, měj se krásně. Tak jo, ty taky.